Dobrý den, jmenuji se Marie Bendová, tak to vypadá moje znakové jméno a pracuji jako psycholožka v Centru pro dětský sluch Tamtam. V tuhle chvíli jsem k dispozici v rámci krizové intervence pro všechny sluchově postižené, kteří to budou potřebovat. Můžete se na mě obrátit. Paní doktorko, můžete představit, jaké služby aktuálně poskytujete? V rámci Centra pro dětský sluch Tamtam všechny služby běží dál. To znamená psychologická poradna, která zajišťuje a raná péče, sociální a tým sociální služby, která zajišťuje kolektivně. Funguje také sociální poradna. Omezili jsme individuální kontakty, tam všechno probíhá online, ale nemusíte se bát na nás obrátit. Co přesně nabízí vaše poradna? Jaké služby a jakou formou? Moje psychologická poradna se zaměří na psychologické poradny pro neslyšící osoby. Takže pro nedoslyšené a hluché a jejich blízko. Protože taková aktuálně krizová situace je hodně důležitá, aby všichni věděli, že na mém se opatrně dál. Všechno probíhá, jsem na e-mailu, na Skype, na WhatsAppu, nebo i po SMS-kách. Dá se domluvit individuální konzultace, která probíhá online firmy. Jakou skupinu vnímáte jako nejohroženější? Pokud budeme mluvit o skupině sluchových postižen, je to určitě skupina seniorů, kterým se nedostávají všechny informace. Myslím, že mladší generace má výhodu Facebooku, internetu, může i dohledávat informace, ale u těch seniorů to není tak jednoduché. Proto bych ráda poprosila všechny, pokud o někom mi na čem osměte a předávajte mi informace. Myslím, že v této situaci je velmi důležité sledovat aktuální dění. Například víme, že od dnešního večera bude zákaz vycházení bez roušky ven, takže to třeba je aktuálně naplánované na oznámení dnes večer v 6. Zároveň bych chtěla nabídnout naše webové stránky Centra pro dětský sluch a náš portál, kde se snažíme také aktualizovat informace.